Tady mužské ohniště. Kolem vás máte trofeje jako na úcově, máte tam různé lebky ptáků, máte tady lebky různých zvířat, které ulovili, sadnice od prasat, hadí lebku, vejce od kasuára, všechno tady visí. Nevím, jestli jste někdo chodil do skauta, ale určitě umíte rozdělat oheň, tak vám ukážu, jak se rozdělává oheň tady v tomto místě. A je to jednoduché, to znáte určitě všichni, že třením se oheň dá udělat rychle. Oni sirky nemají. No jo, ale já chtěl vidět korovaje, tak jsem je ještě požádal, jestli mě dovedou dál za jejich rodinou, která tady bydlí, prý 2 hodiny odsud. A muž říká, dobře, ještě 2 balíčky tabáku a odvedu tě tam. Tak za 2 balíčky tabáku mě tam odvedl a tam mě čekalo teda překvapení a spíš zážitek, na který jsem nečekal, nebo který jsem vůbec nečekal. První, co uvidíte, je korovajský nízkopodlažní dům, ten už není vysoký. No a už seděla stařena, zpívala depresivní píseň O rajo, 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 rajo. Z jednoho prsa kojilo dítě, z druhého prse. V noci ta žena dospívala. Nastal okamžik, kdy zemřelo to dítě právě. Představte si, že jste u kmene lidojedu, vy tam přijdete a v podstatě to dítě zemře a vy tam jste a dítě zemřelo díky vám, díky vaší energii. To je nejtěžší, co jsem párkrát zažil v Africe. Když jsem byl v Africe, tak jsem někomu daroval paralén. Dal jsem mu paralén a myslel jsem si, že svoje svědomí si vyčistím, ale bohužel ten člověk ráno zemřel. No a pak celá vesnice mě chtěla linčovat a nebýt to, že starosta mě zachránil, tak mě chtěli pověsit tam přímo v té vesnici jako vraha. Takže tady to nedávejte. Pokud nejste lékaři a neumíte těm lidem pomoct a nevíte, co jim je, nechte to na přírodě. Tyhle lidi byli objeveni před více 22 let, 24 let zpět, takže se nedivte, že mají jiné zvyky, než máme my. No a když k ním jdete, tak samozřejmě vaří ságovou placku. Ságo je taková škrobová placka, chutná to jako polystyrén. Tak až budete jíst polystyrén, už víte, jak na to, hlavně vám to zacpe břicho. Ale když jsme se dobře najedli, přišel otec rodiny a nastal těžký okamžik. Otec rodiny totiž byl úplně nahý a měl na sobě sekeru, přišel, koukal na mě, tabák odmítl, sůl odmítl a říkal mi, jdi pryč z mého světa, tohle je můj svět, to není tvůj svět, jdi si do svého světa, proč mě narušuješ můj svět, jdi tam, kam patříš. Takže nařídil svému synovi, jak mě ráno odvede, měl jsem tam přespat a syn mě opravdu odvedl dál. Tady to tak někdy dopadne, nepřijmou vás, stane se to. Ale když jsme už ti nosiči a průvodci a všichni, ty 2 muži teda, ten třetí kluk, tak vlastně se stalo to, že občas si přestane bavit už nosit ten batok, tak ho zahodějí a zmizejí v lese. Ale nechají vám ho tam, nebojte se, vy se ho pak odnesete sami. Tak já jsem potkal další 2 korovajské muže, kteří mi slíbili, že mě odvedou ke stromovému domu, že to prý trvá jenom 1,5 cesty. Vidíte, že stromy jsou velké. Tihleti muži moc dobře vědí, jak v lese najít jídlo, jak se napít, vědí všechno. Takže tady u těch mužů to funguje tak, že když najdou houbu, moc dobře vědí, že když ji snědí, že po ní ještě týden budou tančit. No a taky vědí, které houby jim zaplní perfektně žaludek, ale nejoblíbenější pochoutku, teprve uvidíte, a to je jediná pochoutka, která tady v lese je, jsou to červy. Vy těm červům ukousnete hlavu a to tělíčko si vymáčknete jako zubní pastu do pusy. Chutná to jako takové, řekněme, smetanové kuře bez koření. Slupku jsem zahodil, oni mi nadávali, že se nemá takhle masem vůbec, maso se nemá odrazovat, má se jíst, tak to dojedli za mě. Tenhle muž měl na své žiletku, měl staré zrcátko, kus třepu a pořád se holili, pořád se leštil. Tady si muži o sebe strašně pečují a divili se, že já nepečuji. Protože mě to bylo jedno. No ale když tady cestujete, tak tady se cestuje vodou, brodíte furt potoky. Co se vám stane s nohou? Vy si vlastně, pokud tu nohu nenamazíte nějakým sádlem nebo tukem nebo bambuckým máslem, tak vlastně se vám vydře ta kůže až na maso. Budete mít takové živější nohy trošku ještě ke všemu plesí. No ale muži nakonec opravdu své slovo splnili. Dovedli mě k Romatinky, ke stromovému domu a vidíte, že se kouřilo z komína. Někdo byl doma. Jenomže všechno zase bylo jinak, nebyl tam nikdo, jenom se kouřilo z komína. Tak jsme tam přišli se podívat, je tam pytelná konstrukce ze 3 stromů, opět na které to visí. A když se náhodou propadnete, taky jsem se propadl. To je vaše chyba, nemáte být tak těžcí. Ale propadlo se v noci dítě a já jsem se jich ptal, proč pro ně nejdou. Oni říkali, jestli to dítě za to stojí, aby žilo, ať si doleze samo. A já říkám, a co když nedoleze, tak říkali, tak zdechne. Tady prostě to je jenom právo silnějšího. Pochopte, že v tomhle se není moc jídla. Když je někdo slabý, nemá šanci přežít. No ale ten největší okamžik, co se stal, byl ten, že ti muži si vzali ode mě 6 balíčků tabáku, jsem jim slíbil, dal jsem jim sůl a rozloučili se a zmizeli v lese. Takže jsem zůstal, jako kdybych zůstal u vás v obýváku a čekal, až přijdete domů. Tak jsem zůstal a čekal, co bude dál. Neviděl jsem, kde jsem ani v podstatě. No a nakonec se ukázalo, že všechno dopadlo dobře. Protože po několika hodinách sezení se najednou objevila rodinka a začala přicházet a sledovat, co se tady děje a kdo tam je. Zírali na mě, tak já jim hned daroval tabák, usmíval jsem se
A otec rodiny tady žijou v klanovém uspořádání, si vzal ode mě tabák a pozval mě na oběd. Oni přinesli čerstvé ságu. Ságu, když je čerstvé, vypadá jako modurit, chutná jako modurit. Když je starší než 2 týdny, smrdí a vypadá chutná jako polystyren už. Tak to jenom, abyste poznali trošku tu chuť. Jíte rádi čokoládový dort? Máte rádi zákusek? Tak pojďme na něj. Tím zákuskem jde ještě něco úplně jiného. Oni vysypali termity na list, no a pak mi otevřeli pusu a nasypali mi to tam, jenomže mi neřekli, že ty termity budou vylejzat ven. Tak já jsem zase rukou je rval do toho krku a snažil jsem tam zadávit je dovnitř. Oni se mi smáli, ale nakonec donesli vodu, tak jsem to zalil, ještě to trošku ve vašem žaludku pobíhá a jak to vaše šťávy zlikvidujou, máte pravou čokoládičku. Prostě jednoduše. Dortík, nejlepší tady, co může být. Ale nejde jenom o tohle dort. Pekli ságu, to chutná. Tady to čerstvé jako modurit, kůra vypadá jako chlebová kůra. No a oni říkali, že mě zvou na večeři. První, co je věc, jídlo, oni sbírají každý den. Jsou to sběrači, takže nazbírají jídlo, večer to snědí. Tak to dělají každý den. Když nic nenajdou, nic nejedí. To je prostě jejich život. Taky přes den opravují různé nástroje, a vzali si kvůli mě většina z nich trička. Se styděli být před mnou nazí. Ale co je zajímavého, otec rodiny mě pozval na večeři. Nezapomeňte, že jste u lidu, kde se neodmítá. Vím o 2 případech, kdy lidi odmítli a už se nevrátili. Prostě jednoduše nedělejte to. Takže otec mě pozval na dobrou pochoutku a teď vám ji ukážu, tu jste tady neměli. To pochoutkou byla krysa. Byly tady 2 krysy. Já vám jenom prozradím, jak se to připravuje. Tady jste taky měli vedle kuchyň, tak